Další debata z cyklu Volby 2021 na XTV začíná právě teď. A dnes jsou našimi hosty. Za Trikoloru paní Tereza Hyťhová, dobrý den. Dobrý den. A za SPD pan Jaroslav Foldyna, dobrý den. Dobrý den. Tak na úvod, paní Hyťhová, řekněte mi, kdybyste mě měla přesvědčit jako voliče, abych hodil hlas Trikoloře Svobodným a Soukromníkům, tak jak byste to udělala? Co byste vypravila? Já bych vám pravila, že v tuto chvíli jsme jediná pravicová strana na této politické scéně. Naše hlavní heslo do kampaně je Vrátíme vám normální svět. To si myslím, že v této době, kdy tady máme rok a půl covidovou prostě totalitu, lidi byli doma, to si myslím, že je dost takové zásadní heslo. Co bych vám ještě řekla je, že chceme nízké daně pro lidi, že chceme jednotnou 15% daň, což si myslím, že by také mohlo zajímat i naše živnostníky. Dále bych vám řekla, že například podporujeme referendum o vystoupení České republiky z Evropské unie, chceme zachovat českou měnu. Teďka jezdím s peticemi za českou korunu, aby byla zachovaná. Dále bych vám řekla, že chceme děti například ve školách bez roušek, bez testování, chceme tohle všechno, tyhle ty nesmysly zrušit. Dále bych vám řekla, že chceme Českou republiku chránit před nelegální migrací, chceme zrušit plošnou inkluzi a chceme například zabránit nesmyslnému, drahému výmyslu Evropské unie Green Dealu. Na to všechno dojde řeč, aspoň na převážnou většinu. Pane Foldyno, nalákejte mě. Já bych vás chtěl, nalákejte. SPD je jediná politická strana v českém parlamentu tvrdě prosazujících a obhajujících české národní zájmy, Českou republiku a tradiční rodinu. To znamená, SPD prosazuje obranu a podporu tradičních hodnot. To je největší souboj dnešní politiky. Není to levopravý střed, je to souboj o tradiční hodnoty a hodnoty těch neoliberálů a neomarxistů, kteří teď nastupují. Takže to je základní politika SPD. Do toho se samozřejmě promítá podpora českého průmyslu. Jsme proti investicím do armády tak, aby armádu vyzbrojovali jsme 50 miliardama z transportérů z Německa, abychom podporovali německý průmysl. Myslím si, že jsme schopni si vyrobit vlastní transportéry. Jsme proti inkluzi, tak jak říkala kolegyně Hyťhová. To považujeme za naprostý nesmysl vyhazování peněz a poškozování českého školství. Jsme pro zachování české koruny, jsme proti přijetí eura. Považujeme to za politický nátlak přijetí eura a politické ovládání České republiky, tak jako jsou ovládány ostatní státy. Nechceme a nebudeme nikdy rušiteli za jiné státy, to znamená, nebudeme si brát žádné úvěry, které Evropská unie si bere a rozděluje potom milostivě jednotlivým členským státům, co s těmi penězi smí a nesmí dělat. A ještě k tomu budeme ručit za některé státy, které jsou téměř před krachem. Takže to si myslím, že je SPD. Dobře, tak paní Hyťhová, prosím, vy jste už zmínila tu ekonomickou, dotkla jste se ekonomiky, já vás teď prosím, abyste nám řekla, a hlavně divákům, jaký recept máte vy, tedy Trikolora, na to, abychom se vyrovnali s tím obřím dluhem, který máme? Tak já bych chtěla jenom zmínit, že tady ten dluh, který tady je, tak nás zadlužila naše vláda více než všechny předešlé vlády od roku 89, od roku 1989. Jaký má recept Trikolora? Jak jsem už zmiňovala, my chceme jednotnou 15% daň. Slyším tady různé argumenty typu, no jo, ale vy chcete snížit daně a potom jak ten stát bude vydělávat. Já si myslím, že nemůžou za tady to platit lidi, za tu taktiku a politiku vlády, která nadělala takový obrovský schodek v rozpočtu. A proto my říkáme, chceme 15% daň z toho důvodu, aby se nastartovala ekonomika, aby lidi tady měli motivaci pracovat, aby neodváděli svoje firmy do takzvaných daňových rájů. To znamená, my říkáme, udělíme z šedé ekonomiky takzvanou bílou ekonomiku. Když například Irsko zavedlo před pár lety 12,5% daň, udělalo takhle nízké daně, tak se taky všichni hrozili a dneska jsou jedna ze zemí největších HDP v Evropě a v podstatě o čtvrtinu se jim zvedla ekonomika právě od té chvíle, kdy udělali takto nízké daně. Proto my říkáme, že chceme bohatý stát pro lidi, ale musí
musí tam být vlastně ten impuls k tomu, aby oni tady chtěli podnikat, aby chtěli pracovat. Takže já si myslím, že když budou opravdu nízké daně, že se v kase bude točit více peněz a lidi nebudou mít důvod podvádět a odvádět prostě své firmy jinam. Budou chtít pracovat tady v České republice. A ještě, jestli můžu ještě něco říci, tak jelikož jsme hodně zadluženi, tak když někdo chce někde ušetřit, tak musí začít u sebe. Takže tady musí začít u sebe stát. Já tady řeknu jeden fakt. Od roku 2013 nám tady přibylo 60 tisíc úředníků a my říkáme, že chceme snížit o 30% tento úřednický aparát. Například je to Ministerstvo pro místní rozvoj, které slouží jenom k přerozdělování dotací z Evropské unie. Nechceme vůbec rušit jako místa typu učitelé, hasiči. Jde nám o úředníky, prostě snížit počet těchto úředníků. Myslím si, že si určitě kvalifikovanou práci tito lidé najdou a ušetřit takhle státu, protože jenom z těch 60 tisíc úředníků by bylo 211 miliard ročně ušetřených. Mm-hmm. Tak, pane Foldino, co z toho byste podepsal a proti čemu byste se ohradil? Já bych se v této chvíli nechtěl nějak ohrazovat. Já se s celou řadou věcí, které navrhuje Trikolor nebo který tady kolegyně Hyťhová hovoří, tak naprosto souhlasím. Ta racionalita státního rozpočtu je v příjmech a ve výdajích. A jestliže je iracionální, to znamená, že nakupujeme výrobky, například teda chceme hovoříme o 2% investic do armády a chceme je realizovat prostřednictvím zahraničních firem, no tak se a přitom máme možnost to vyrábět v České republice, no tak bychom byli blázni, kdybychom chtěli podporovat německý průmysl, kupovali obrněné vozidla z Německa a nechali české firmy na holičkách. Takže pro nás je to jednoznačná preference českých firem a českých podnikatelů na úkor toho, co nám říká jaksi direktivně Evropská unie, abychom se otvírali trhu. No to otvírání trhu, když se rozdělují ty peníze z Evropské unie, o jakých penězích to ta Evropská unie mluví? Má nějaké soustružníky, továrny? Ne, to jsou jenom peníze, které vybírá od ostatních států a my v této chvíli se domníváme, že je potřeba podporovat a preferovat české firmy, české podnikatele. To znamená vytvořit takové prostředí, aby se českým firmám dobře vedlo. To si myslím, že je potřeba zdůraznit. V těchto věcech souhlasím s celou řadou věcí, které tady říkala kolegyně Hyťhová. To není o tom, jestli soutěžíme, je o racionalitě k tomu přístupu. To znamená, na příjmové stránce je potřeba zdanit nadnárodní korporáty, které tady podnikají. To jsou ty všelijaký řetězce. Tady se vláda, jestli udělala vláda nějaké chyby z hlediska covidu, vždycky se to politizuje a mluví. Já bych řekl, že jednou z těch chyb byla zejména to, že zavřela malé české firmy, malé české prodejce a nechala tady podnikat velké nadnárodní řetězce, které daní v jiných zemích, než je Česká republika a český podnikatel šel na hrnec. Jo? Takže to si myslím, že je chyba. Takto my to dělat rozhodně nebudeme. Zrušíme celou řadu hloupostí, které tyto vlády progresivistů nastolili, a to je inkluze ve školství, to jsou v řádech několika miliard, zrušíme celou řadu příspěvků na politické neziskovky. Já netvrdím, že to je řešení pro celý rozpočet, ale to řešení se stává z řady komponentů. Prostě my nebudeme chtít, aby ministerstvo nebo úřad vlády dotoval neziskovky z peněz daňového poplatníka, které měří demokracii v Kongu. To nám je úplně ukradené. Já si myslím, že to... V Barmě. A nebo dokonce v Barmě. Vidíte, my se rozšiřujeme neustále, my financujeme kde co a kde koho, místo abychom se starali, aby peníze českého daňového poplatníka byly ve prospěch českého daňového poplatníka. Čili na té příjmové stránce nebudeme zvyšovat daně českým firmám, ale budeme chtít po zahraničních firmách, aby reinvestovali své zisky v České republice, protože z toho samozřejmě potom plynou zisky do státního rozpočtu. Zrušíme celou řadu dotačních programů pro neziskové organizace toho nespolečenského typu, to znamená těch, které nejsou schopny prokázat, že jejich činnost je ve prospěch českého daňového poplatníka. To jsou ty politické neziskovky. Samozřejmě, že když budeme mluvit o sportu a o těch dalších, tak samozřejmě to jsou věci, které budeme podporovat. Budeme chtít, aby se zavedla nějak takzvaná daňová asignace, aby
občan měl právo si 2% z daní určit, na kterou neziskovou organizaci to chce, aby mohl český občan, který pracuje, podporovat své rodinné příslušníky v důchodu. Takže celou řadu takovýchhle opatření, tak bychom chtěli postupně racionalizovat ten schodek, který tady vznikl. Dáme slovo paní Hyťhové s dotazem, do jaké míry nebo jaký plán má Trikolora na poli takzvaného učňovského školství. Mm-hmm. Protože s vámi v partě jsou i soukromníci, pokud vím, a tam to musí být horkým tématem, tak zkuste nám vylíčit, protože to je taková popelka, víte? Učňovské školství, tak tím, že jsem učitelka, tak si dovolím si říct, že je škoda, že učňovské školství tak nějak upadá, spíš jeho prestiž upadá. Dneska tady je snaha o to, aby každý měl maturitu a vysokou školu. Studují se tady obory, které naprosto nemají, já bych řekla, žádný jakoby význam, takové ty multikulty obory. A my bychom určitě tohleto chtěli podporovat, protože nám tito lidé budou chybět. Dneska jsou tady řemeslníci, kterým je 50-60, a když já si chci jako žena, která žije sama, objednat třeba někoho, aby mi něco opravil, tak většinou přijde starší muž. Takže opravdu souhlasím s tím, že po těchto lidech bude schránka. Takže určitě zvýšit prestiž. A to i tak, aby vlastně ve společnosti právě naopak byli oceňováni tito lidé, kteří umí pracovat manuálně, pracovat rukama, že jo. Takže určitě nějakým způsobem zvýšit prestiž, nehrát si na to, že maturita je prostě základ všeho. Dneska dotovat? Učňovské školství nějak? Určitě, a to třeba taky, ale já si myslím, že by i třeba ty učňovské obory měly více spolupracovat přímo s těmi firmami. Že by se třeba ty firmy přímo vybíraly nebo vyhlídly by si právě na těch školách ty svoje budoucí pracovníky. Dříve tohle fungovalo, dneska to taky funguje v nějaké míře, ale už ne v tak velké. Pane Foldino, ještě k této věci. Jak toto vyvážit, to učňovské školství, abychom na druhé straně zase nepřišli o ty velmi důležité, že třeba ta filmová věda, genderová studia. No. Jak to udělat, aby všeho bylo dostatek? Podívejte se, co bychom dělali bez takových genderových studií? V minulosti nebylo všechno tak, jak tady někteří chytráci ve svých 30 letech poznali všechno a řeší situaci, že všechno, co bylo včera, tak bylo špatně. Na ministerstvu průmyslu jeden z náměstků měl na starosti školství a ten tomu školství komunikoval s tím školství a ten právě vykomunikovával tu poptávku po učebních oborech. Já se dovedu představit, že místo toho, že budeme vyhazovat peníze proto, že někdo seká děti jak Baťa cvičky, tak budeme prostě motivovat lidi, aby se učili na těch oborech, které potřebujeme. My dneska přeci víme, že nám chybí zedníci, soustružníci, zámečníci. Pojďme preferovat tyto učební obory, pojďme jim za učňovskou zkoušku vyplatit například nějaký bonus, protože ta pobídka, dřív se tomu říkali umístěnky a tak dále, spejoratizovalo se to, je to jako negativní. Nicméně já se domnívám, že dneska bychom měli odměnit toho, kdo se vyučí tím zedníkem, kdo vyučí se soustružníkem. Takže místo toho, abychom dávali lidem prostě peníze jenom proto, že mají děti a ty děti běhají po náměstí, nakonec nedokončí ani to vzdělání, protože ty rodiče k tomu nevedou. Pojďme je vést k tomu, aby v těchto učebních oborech, které vydefinuje ministerstvo průmyslu ve spolupráci s hospodářskou komorou samozřejmě, protože žijeme v tom tržním prostředí a ministerstvem školství, tak my bychom chtěli zavést preferenci u jednotlivých učebních oborů. To znamená výrazná ingerence státu do učebních oborů, protože je to něco, co nám uteklo. Za těch posledních 30 let jsme si sedli na hrnec. My tady máme samý ekologii, dneska politologii, s tím bychom mohli dláždit ulice, tady jich běhá po Praze, každý je chytrý jak dvě vesnice. Takže já si myslím, že je potřeba se zaměřit především na to, abychom vrátili prestiž tomu těm učebním oborům. A tu prestiž tomu vrátíme jedině v tom tržním prostředí tím, že je finančně ohodnotíme. To znamená, pojďme podporovat jednotlivé dané obory, pojďme spolupracovat s ministerstvem průmyslu, s hospodářskou komorou, aby ta věc měla nějaký svůj efekt. Já si myslím, že to je jediná cesta. Nebo tady budeme samý politolog a samý environmentolog a zblázníme se. Když by paní Terezo Hyťhová Trikolora se po volbách podílela na moci, jaký máte plán za prvé
tak trošku z důsledky covidu, ale teď nemám na mysli ty ekonomické, ale třeba ty lidské, protože vy už jste před chvílí zmínila takovou větu, která mě zarazila, že podpořili lidi v tom, aby chtěli pracovat. A ten covid mimo jiné tak trošku přinesl to, že spousta lidí se nevrátila ke své profesi, do dneška jsou na home officech a spousta lidí také zjistila, že je lepší být na úřadu práce. Jo. No ale důsledky, které nás teda všechny čekají, myslím po té lidské stránce, jaký máte plán? Teď nevím, co přesně po mně úplně chcete slyšet. Jaký máme plán s lidmi, kteří nechtějí už po covidu pracovat? Klidně to. A pak to doplním tu otázku. Tak to souvisí s tím, co jsem říkala. Já říkám, vraťme zpátky normální svět a chápu to, že někomu se asi líbí, že může pracovat z domova, ale my rozhodně nechceme podporovat. Já už jsem někde četla nějakou otázku, kde se mě někde ptal, myslím, Deník, jestli jsme pro zavedení, jak to tam bylo, práce z domova, nebo já už nevím přesně, jak byla přesně ta otázka, tak rozhodně nejsme. Protože normálně je chodit do práce a pracovat. Ano, jsou práce, které určitě umožňují práci z domova, můžou to být třeba maminky na mateřské dovolené, které mají částečný úvazek, to určitě je možné, ale já říkám, že člověk musí chodit do práce a ta pracovní doba zkrátka neměl by být doma, ale někam odejít a od někud přijít. Takže určitě vrátit zpět normální život a nezavádět tady prostě home office ve všech firmách. Já s tím vůbec nesouhlasím. Dobře, a teď ty další důsledky, například systém zdravotnictví, například rozdělená společnost, například důvěra. Důvěra v politiky nebo důvěra v ministerstvo? Důvěra obecně, protože já mám také pocit, že lidé si kvůli hloupému, promiňte v uvozovkách covidu, mezi sebou velmi často, kdo je očkovaný, není, kdo koho podporuje a tak dále. Rozumím tomu, je to pravda, protože mě spoustu lidí taky takhle píše, že rozděluje společnost, ale já si myslím, že tady ta společnost už dávno rozdělená je. A je to i právě tím, že tady nám vláda celou dobu, nebo neustále od samého začátku, nejdříve říkala, nikdy vám tady nezavřeme hranice, všechno bude v pořádku, pak je zavřela. Pak říkala, buďte doma, všechno bude v pořádku. Byli všichni doma, nic se nestalo. Dobře, co po volbách? Už toto všechno víme. Já si myslím, že to je na báze dobrovolnosti. Já teď nikomu nechci nikoho tlačit. Jo. Tady vláda prostě říká, uděláme dobrovolné očkování, kdo se chce nechat očkovat, ať se očkuje, kdo ne, tak ne. Ale dneska je tady obrovský tlak právě na tyto lidi, kteří se očkovat nechtějí. Já jsem jedním z nich. Já očkovaná nejsem, říkám to úplně na rovinu. Kdo na vás tlačí? Ti lidé, kteří očkovaní jsou, protože vláda dává zprávy, že jestli tady bude další vlna pandemie, tak za to můžou právě ti neočkovaní. Ale kdo to má kde podložené, že opravdu to bude moje vina, že já roznáším nějaký covid? Já žádný covid nemám, jsem zdravá 26-letá žena, která prostě chce žít normálním životem. A já si myslím, že už je konečně na čase přestat lidi buzerovat, nechat je žít, po volbách říci, kdo se chce nechat očkovat, je to na každém z vás. Určitě nevyžadovat žádné očkovací průkazy, žádné prostě papíry o bezinfekčnosti, nechat tu společnost žít. Já myslím, že už kolektivní imunitu jsme si vytvořili a já myslím, že je opravdu na čase nechat lidi žít svým životem a rozhodně nikomu nic nevnucovat, protože ta společnost rozdělená je. Já bych se do toho nepouštěl tak vehementně. Nejsem odborník, nemyslím si, že ani kolegyně asi nebude taky odborník na tu virologii. Je pravdou, že se otázka covidu a těch věcí kolem příliš spolitizovala. Vytvořila jaksi bariéry a vznikly skupiny, které jednoznačně tvrdí, že tady to je záchrana a druhá skupina říká, ne, to není pravda, tohle záchrana není. Ale nikdo nepředložil, nikdo, ani je ta, která říká, že to očkování je správně, nikdo nám nepředložil dostatečná fakta o tom, že to, co říkají oni, že to je pravda. Ani ti druzí, co říkají zase, že to není pravda. Ano, pozor, nemluvím o magorech, který říkají, že teda nad Brnem lítá letadlo a práškuje nás jakoby covidem. To tady o tom nemluvím. Mluvíme o tom, jestli ta vakcína nebo nevakcína. Já osobně si nepřeju, aby jsme to politizovali. Já jsem se očkovat nechal, je to moje osobní věc, vůbec nikomu to nenutím. Nikde s tím neběhám, nefotil jsem se. Vytváříte tlak na paní Hyťhovou? Ne, vůbec na ní nevytvářím tlak, je to její věc, já tady s ní sedím, podívejte se, je mi to jakoby jedno, jestli je nebo není očkovaná. Problém vzniká, až je svoboda osobní a pak svoboda profesní. Je otázka v té profesní svobodě, zdali člověk může dělat sestru na onkologii, pakliže není dostatečně očkován. To je otázka, to si musí vyjasnit odborníci. Já tím odborníkem nejsem, ale kdybych já měl svoji rodinu, děti nebo někoho blízkého a věděl, že ten může umřít, protože, no tak bych řekl, prosím vás, tady sestřička by měla být a musíte jí za to
odměnit. Škodovka si přeje, aby její zaměstnanci byli očkovaní a nabízí svým zaměstnancům peníze za to, že budou očkovaní, protože jednoznačně se na těch statistikách ukazuje, že lidé, kteří jsou očkovaní, mají tu nemoc, také ji dostanou, ale ten průběh je jiný, není tak drastický, nezatěžují to zdravotnictví a nezatěžují tím státní rozpočet, ale zejména to zdravotnictví a neubírají prostor těm druhým. To znamená, zřejmě na tom očkování něco bude, ale je to otázka dobrovolnosti. Dobrovolnosti, to, paní, z hlediska s tím já s kolegyní naprosto souhlasím, ale potom je ta profesní odpovědnost, zdali zdravotní sestra či jiný profesní pracovník. To už jste ale říkal, může. Nechme reagovat, paní Hyťhovou, dostanete slovo. Já bych tady chtěla nesouhlasit s kolegou, protože on tady v jedné větě řekl, že vlastně nechce tuto věc politizovat, ale druhé zároveň dodal, že by vlastně dal benefity lidem ve firmách, kteří, aby se očkovali. A to já naprosto odmítám. Já říkám, pokud nechceme nic politizovat, pokud to chceme nechat na dobrovolnosti, tak o tom přestaňme takhle hovořit v médiích. Řekněme lidem, kdo se chce nechat očkovat, tady máte očkovací centra, jděte se očkovat, kdo nechce, necháme vás prostě žít. A co tady říkal pan kolega s tou onkologií. To je jako zajímavý příklad, uznávám, že je to určitě k zamyšlení, ale na druhou stranu zase dneska tady máme spoustu případů, které prostě zdravotní sestry nebo lidé se nechali očkovat, nakazili další lidi, prostě ty nakazili další lidi, jsou tady lidi v karanténě, dneska jsou tady učitelé v karanténě, to teďka bylo někde na seznamu, očkované učitelky. No a očkovali se, roznesli covid a sami mají covid a jsou pozitivní, takže to očkování až takový zázrak asi nebude. Já si myslím, že opravdu je na čase nechat lidi žít. Tak odborníci říkají něco jiného, paní. Já nejsem odborník, ale mám na to svůj názor, na to mám prostě právo. Já už toho mám po roce. Včera jsem se díval na snímky přímo z nemocnice, kdy přednosta kliniky říká, máme tady x pacientů v těžkém stádiu a 90% jsou ti neočkovaní a to je prostě problém, že jo? Na tom se ani odborníci neschodují. Ale znovu opakuju, asi by to nemělo být předmětem politických diskuzí, ale jenom odborných diskuzí. Víte, je lhostejný, co si myslíme my dva. My opravdu nejsme ti odborníci, my nemáme Nobelovu cenu v daném oboru. Ta politizace, tak jak to někteří to uchopili tak, že z toho udělali politickou metu. Podíváte se na ty sítě, takže tam se to, on se to teď trošku zmírnilo, aby byl upřímný, takže já jsem rád, ale ta nervozita, která se tady vyvolala ve společnosti, zejména poškozovala naše seniory, kteří prostě nejsou zvyklí na tenhle způsob komunikace, že na ně jednou z poslanecký sněmovní někdo mluví, že to je tak, teď ten druhej tam vyl místu a řekne, ne, to je jinak. Takže ta společnost je úplně frustrovaná z blbých politiků, kteří se předvádí, protože je před volbama. Já se toho nechci účastnit. Já bych to ještě doplnila. Já opravdu bych chtěla říct, ať necháme lidi žít, ať to přestaneme tady politizovat, ať tady naši politici a vláda neříká, kdo se nenechá očkovat, tak bude moc za čtvrtou vlnu. Teď to nikdo nikde nepodložil, to jsou jenom prázdné řeči, takže pojďme nechat lidi žít už. No ale počkejte, paní Hyťhová, něco na tom je, co říkáte, na druhou stranu politici a vláda musí rozhodovat. Ano. A my o tom tady můžeme mluvit, takže někdo to rozhodnutí nějaké nakonec musí udělat, i když je třeba bolestivé, anebo na druhou stranu houby platné. Jo. Ale musí rozhodovat, takže co to je za řeč nechat ty lidi žít? Tady přece nikdo nikomu nebere život. Ne, tady nebere nikdo nikomu život, ale rok a půl nám byly upírána svoboda, naše práva. Já jsem nemohla nikam chodit, protože jsem musela být zavřená doma. To prostě je holý fakt, takže můj mladistvý život byl rok a půl, že jsem byla doma. Já jsem chtěla od ministra zdravotnictví nějakou statistiku, že plošné lockdowny a zavření všech prostě okresů mělo nějaký význam. Žádná taková statistika neexistuje. A já si můžu říct konkrétní příklad, tak mám v telefonu jednu křivku, myslím, že jsem ji dávala i na Facebook, kde bylo srovnání třeba Izraele, která má už dneska 90% proočkovanost, a Švédska. A tam byla křivka, prostě jak to šlo za ty měsíce od minulého roku. Dneska má Izrael obrovský nárůst pozitivních lidí, přesto, že má 90% proočkovanosti. Obrovský nárůst, větší počet pozitivních lidí než před vůbec pandemií v roce 2020. A Švédsko, které za celou dobu neudělalo téměř žádný takový přísný, tvrdý lockdown, měli tam nějaké malá omezení,
tak má dneska mnohem nižší úmrtnost a mnohem nižší počet pozitivních lidí. Necháme protože si tam vytvořili kolektivní imunitu. Já si myslím, že víte, nesmíme opomíjet jednu věc, že za tu dobu pokročila farmacie v lécích, které smírňují dopady covidu, že teď už covidu umíme i léčit. Řekněme to takto, že je 4-5 přípravků ze světa, které se už aplikují v nemocnicích lidem, kteří mají nějaké problémy a mají komplikace, protože jejich zdravotní stav už byl předtím zhoršen a teď byli ještě napadení covidem, takže už je řada léků, nebo 4-5, já si teďko nepamatuju přesně to číslo, kdy se ten covid dá léčit. My jsme se, posouváme se z hlediska tady toho, takže opravdu plošná opatření neměla smysl, to se prokázalo, to je jednoznačný. Podívejme se na to, třeba když ve Švédsku podpořili určité věkové skupiny bezplatnými vitamíny, určitými procedurami, které je nepřivedly do té komunity, to znamená, že jim dováželi jídla, ale jenom určitým skupinám. Potom je potřeba, když je nějaký výskyt regionální, tak pojďme to řešit v tom regionu, ale neřešme to v celé republice. Ten plošní lockdown, my jsme teď používáme ty cizí slova, už začínám číst FL věka, protože tam bojovali za to, aby se udržela čeština a za chvíli nebudu vědět ani, jak se co má říkat prostě. Takže my se dostáváme do situace, kdy jsme schopni ten covid zvládnout už i léčením. Přestaňme tady, a to se shodujeme určitě, politizovat tu věc. Pojďme řešit věci, které jsme schopni řešit. Tady to je jenom teorie a jenom to vytváří nátlak. Pojďme teď na téma Evropské unie. Paní Hyťhová, vy jste už mluvila o vlastně referendu, o vystoupení, v čemž se asi budete shodovat, ale řekněte nám divákům ještě to B. V okamžiku, kdyby občané v referendu rozhodli a řekli ano, my chceme vystoupit, co by bylo dál? Jaké by to mělo ekonomické důsledky? S ohledem třeba na to, co vidíme ve Velké Británii. Tak my podporujeme určitě referendum, to je teda první věc, to jsem tady chtěla říct. Je to riziko? Tak riziko, co je dneska riziko? Riziko je dneska v podstatě všechno, co tady můžeme říkat, co se může stát, jako to není jenom o vystoupení z Evropské unie. Ale my hlavně říkáme, že také je potřeba, než by případně bylo referendum, nadřadit české ústavní právo nad sekundární právo Evropské unie, aby se tady nestávalo. Já vím, že někdo řekne, to je utopie, ale my nechceme, aby nám tady diktát prostě Brusel nakazoval, ať se to týká Green Dealu, ať se to týká. A co týká migrantů? No ne, ale dneska vlastně my máme tady svoji ústavu, máme svoje právo, ale jakmile řekne něco Brusel, tak my jdeme potichoučku a prostě musíme to udělat, protože prostě naše ústava je daleko pod tou evropskou, že jo? A to my nechceme. My chceme mít suverénní Českou republiku. No a pokud se vrátím k tomu, co jste říkal, tak pokud by bylo referendum, my jsme pro referendum, protože to je demokracie, když si lidé mohli odsouhlasit vstup, tak logicky by si měli odsouhlasit i případný výstup. To, co se dneska děje ve Velké Británii, já si myslím, že spoustu těch věcí, ano, určitě tam nějaké problémy jsou, to je naprosto normální. Problémy máme tady i dneska v České republice a není to tím, že odcházíme z Evropské unie, ale to jsou prostě věci, které si myslím, že se určitě časem vyřeší a ta situace není tak kritická, jak si přečteme v médiích. Neproděláme na tom? Já nevím, jestli na tom proděláme nebo vyděláme, ale určitě na tom vyděláme v tom, že budeme suverénní stát, který tady bude mít svoje vlastní zemědělství, budeme tady mít svoje vlastní hospodářství. Dneska vlastně všechny tyhle, já nevím, jablka si přivážíme drahá ze Španělska, místo toho, abychom tady podporovali naše české podnikatele, naše česká jablka. Takže já, jak jako říkám, risk je dneska v životě úplně všechno a my nemáme v programu vystoupení z Evropské unie, ale referendum. Ale určitě pokud by si lidé rozhodli, tak bychom to respektovali. Já bych třeba hlasovala pro vystoupení. Pokud by to takhle dopadlo, tak bychom určitě se postarali o to, aby Česká republika zkrátka nekrachovala, protože ještě jednu věc řeknu, to, že bychom vystoupili z Evropské unie, neznamená, že vystoupíme z schengenského prostoru, že vystoupíme z EFTA. My chceme naopak zahájit jednání o vstupu do EFTA. Chceme zůstat v schengenském prostoru. Dobře, tak už jste to řekla obsáhle, tak teď musí dostat slovo pan Foldyna. No, jestli je to stejná otázka, tak já na ní odpovím jednoznačně. Lidé mají právo, jestliže vstupovali na základě svého rozhodnutí do Evropské unie, tak je pošetilé říkat po několika letech, že soustružník nemá právo o tom rozhodnout, protože není takhle chytrý, aby o takovýchto věcech rozhodoval. Takhle to je přístup dnešních liberálů, kteří říkají, ne, prosím vás, to je tak obtížná otázka, že o tom nemůže rozhodovat, jaký soustružník nebo zámečník.
ta demokracie, to je o diskuzi, to říkal již Masaryk, a pakliže chceme pokračovat v tradici našeho národa a našeho státu a státnosti, musíme tu demokracii těm lidem dát. Oni mají právo se rozhodnout. My chceme vystoupit z Evropské unie, protože Evropská unie se zdeformovala v určitý politický moloch, který z toho EHS, toho Evropského hospodářského společenství, který měl v dané době svůj, která ten projekt měl svůj efekt, tak se spolitizovala. My dneska děláme ekonomiku a hospodářství formou politiky. My říkáme, budeme vám prodávat stroje, když vy budete zpívat tuhle písničku. To je přeci idiotský. Já myslím, že my prodáme někomu stroje, když nám zaplatí. Ta politizace toho prostoru Evropy, kdy se vytváří dojem, že je jediný model života je takzvaná liberální demokracie. To znamená liberální demokracie italská, německá, ale tak, aby žili Bulhaři, aby takhle žili Slovinci, aby jsme takhle žili v Čechách, abychom lidem nařizovali, jak se mají a nebo nemají chovat. To je prostě zhovadilost. To je prostě, vidíme, že to nikam nevede. Jsme připraveni bilaterálně spolupracovat se všemi státy, které jsou ochotny k těmto věcem. Jsme na bázi V4+, to znamená, vidíte, V4+, o čem to vlastně mluvíme? Mluvíme to o bývalém prostoru hospodářském a ekonomickém a kulturním Rakouska-Uherska, kdy ty státy spolu zcela přirozeně kooperují, spolupracují. Budeme takto schopni spolupracovat a kooperovat s každým, kdo bude chtít tu ekonomiku dělat. Ona, ta Evropská unie, se tak jako tak rozpadá a rozpadne. To není otázka jednoho referenda České republiky či Británie. Pakliže se začnou lidé domáhat svých práv a přestanou je zavírat za to, že se chtějí dotazovat a chtějí mít referendum o možnosti vystoupení, no tak prostě ten rozvrat té unie jistě přijde. A já jsem přesvědčený, že budeme spolupracovat na normální bázi s Německem, s Itálií, s Rakouskem, tak jako jsme spolupracovali dřív, tak. Ale nikdo nám nebude poroučet, co smíme nebo nesmíme. Musíme dát slovo paní Hyťhové. Já jsem to chtěla jenom doplnit, protože jste mě předtím utnul, tak jsem chtěla říct, že máme také v programu právě užší spolupráci s Vyšehradskou čtyřkou a s dalšími jinými státy, protože určitě tady nechceme zůstat ve střední Evropě osamocení, zablokovat si hranice, to je nesmysl, jak říkám, určitě Schengen, EFTA a určitě spolupráce s Vyšehradskou čtyřkou a dalšími státy, které nám jsou tady blízké, takže to jsem jenom chtěla. Já bych jenom k tomu Schengenu, asi bych ho pojal trošku jiným způsobem. Já se domnívám, že stát je tady o toho, aby vytvářel podmínky pro život svých občanů a ne podmínky pro to, aby byl ohrožován. A on ten bezbřehý Schengen, to znamená, že sem přijede kdekdo z jiných států, že prostě celá řada nelegálních migrantů si cestuje po Evropské unii. Migrantů jako takových si cestuje po Evropské unii, protože už dostali někde nějaký kus papíru v Německu nebo v Holandsku. No tak to ne, to my teda nechceme. My bychom chtěli Schengen normálně bilaterálních vztahů mezi jednotlivými státy, mezi Itálií, mezi Rakušáky. Ano, celá Evropa může spolupracovat, ale nikoli na tomto politickém projektu, tak jak byl předložen teďko, jak byl zmasakrován, protože on je tak zmršen, že to vyvolává ty odstředivé tendence. Vzhledem k tomu, že tady máme dnes kandidáty z Ústeckého kraje, pana Foldynu a paní Hyťhovou, co vidíte, paní poslankyně, jako aktuálně největší problém toho vašeho regionu? Protože ve volbách, které už jsou za 4 dny, vám budou dávat, nebo také nebudou, voliči svoje hlasy a možná je zajímá, co byste vy udělala v tom regionu, na co byste sahla takzvaně. Tak určitě bych sáhla na sociální dávky nepřizpůsobivým občanům. Já, jelikož celý život žiji v Ústeckém kraji, jsem prostě rodačka z Teplic, narodila jsem se v Teplicích, tak tuhle tu problematiku vnímám asi ze všeho nejvíc. A opravdu tím, jak jsem teďka projela kraj od Děčína po Louny, ne jako pan Bartoš od Děčína do Ústí, ale já jsem projela opravdu celý kraj v rámci kampaně, tak musím říct, že opravdu velmi naše občany tíží sociálně vyloučené lokality. Je tam prostě, když to řeknu úplně na rovinu, je tam bordel, je tam hluk. Mluvila jsem teďka s nějakou paní, která mi říkala, že už tam bydlí 32 let v tom paneláku, že to byl krásný panelák a dneska je z toho vyřízená, chce se jí vždycky brečet, protože nemůže spát. Lidi tam prostě kupují si drogy, řvou tam. No ale vyřeší to ty dávky? Vyřeší to naprosto radikální, prostě bych to řekla, redukce sociálního systému. Teďka jsme k tomu už nějakým způsobem nakročili, jsou to ty sociální dávky hmotné nouzy, je to 3x a dost, kdy teda dostanou vlastně pokutu za to, že nechtějí pracovat, když to úplně zjednoduším, a to je podle mě jenom začátek. My musíme dbát na to, aby ty další generace, ty děti, aby chodili do škol, aby měli
povinné pomůcky a aby z těch mladých generací, z těch dětí, které dneska jsou třeba v první třídě, nevyrostlo to samé, co dělají jejich rodiče. Aby měli lepší vzor a aby zkrátka, já vím, že někdo říká, to ty jsi moc radikální, prostě ty jim tady chceš utnout a oni tady prostě budou na ulicích, ale všechny ty snahy umírněné, které do dnešního dne tady byly o zastavení tohoto problému, paní Maláčová strana nezmohla na nic jiného, než přijet k nám do Předlic, přespat tam od té doby ticho po pěšině, tak prostě nikam nevedly. Musíme udělat radikální řez. Dobře, pane Foldino, vidíte ten největší problém vašeho regionu stejně jako paní Hyťhová? Já se musím přiklonit k tomu, co říká kolegyně, tady není politická soutěž v tomhle. My se na to shodujeme, my tam žijeme, bydlíme. Na rozdíl fakt pravdu, jak říká kolegyně Maláčová, se tam jednou vyspala, zjistila, že by si ti Romové měli umýt ruce a chodit do práce, tak to dobrý den. To se moc nepodařilo, pan Bartoš tam přijel oslavit narozeniny a pan premiér tam jezdí vyprávět věci, tak ten má tak asi nejblíž k těm řešením, protože on je premiér, já ne, že? Ale já bych chtěl říct, že... A s tím systémem, jako teda nalíčila paní... No podívejte se, SPD, paní kolegyně Šafránková, poslankyně SPD, navrhla zákon, který zpřísňuje vyplácení dávek hmotné nouzi. To není nic proti lidem, kteří opravdu pracovat nemohou, jsou na nějaké svízelné situaci a chovají se zcela normálně. Prostě jsou nemocní a nemůžou pracovat. Tak prostě ano, oni budou mít dále nárok na tu dávku. Nicméně lidi, kteří jsou nemocní, nechovají se, jak by se chovat měli, to znamená, nedodržují zákony, nedodržují nařízení, no tak prostě tu dávku nedostanou v té hmotné nouzi. Vyřeší to ten problém, pane Foldino? No podívejte se, my jsme se obecně začali nazývat tady nepřizpůsobivý. Nepřizpůsobivý je definice, to je člověk, který pracovat může, ale nechce. A platíme ho z peněz lidí, kteří pracují. Takže tato skupina lidí je velice přizpůsobivých. Ona ví, že je tady 15 typů dávek, 14, já teď plácám, nevím. A ona se najde v tom každým, takže přijde na ten úřad práce a dají dávku na bydlení, dají dávku na dítě, dají dávku na tohle, na onohle, pak jí klekne trouba, tak jí dají dávku na troubu jednorázových 34 tisíc. To je neskutečná... Dobře, ale zastavení těch peněz, Oni se to naučili, přizpůsobili se k tomuhle a ve chvíli, kdy vy jim vytvoříte mantinely, že tady, ano, začíná vaše právo, tady končí vaše právo a začíná vaše povinnost. A vy přece se v těchto mantinelech musíte chovat, jinak vám nedáme nic, dáme vám kulový. Podívejte se, Čunek udělal Čunkový baráky, všichni na mě nadávali a ono to mělo výsledek. Není možné, aby druhá věc, obchodníci s chudobou, to jsou přeci ti parchanti, kteří pronajímají byty, které často nejsou v tom stavu, aby v něm člověk opravdu bydlel. A pronajímají to těm nejchudším za nekřesťanské ceny, protože ty ceny platí ten stát a oni na tom bohatnou. No to už, to tento zákon právě vylučuje. To je proti tomuhle, aby se zvětšovaly ty geta. Víte, podívejte se, jak roste balík peněz, který se vyplácí na sociální dávky těm takzvaně nepřizpůsobivým, ale jak roste počet těch nepřizpůsobivých a jak roste počet lokalit. No tak kdyby to bylo účinný, ta sociální politika, no tak prostě bude vyvádět ty lidi, oni rádi říkají, to je trampolína, jenže na trampolíně, kolegové moji, co o tom vždycky vyprávíte, jste jednou nahoře, jednou dole. A to není možné mlátit s těma lidma vozem. Je potřeba vytvořit systém, který je přivede do mantinelu. To znamená, 8 let jsme diskutovali o jedné věci, ať vzniknou sociální podniky služeb, aby ti lidé mohli chodit do práce. Celá řada těch lidí v Ústeckém kraji jsou nezaměstnatelní trhem. To znamená, nemají kvalifikaci nebo je tak nízká, že normální zaměstnavatel nezaměstná. Musí je zaměstnat stát, nikoli jim vyplácet dávky, ale města a obce musí dostat peníze na sociální podniky služeb, kde je dlouhodobě jim udělá normální zaměstnanecký poměr, kde jim nastaví nějakou výplatu. To nemůže být přeci něco, co je méně než ta dávka. To je přeci úplně blbej. Počkejte, ale vy jste ani vy, pane Foldino, ani vy, paní Hyťhová, neřekli, jestli třeba by nebylo účelné s těmi lidmi i pracovat. Ale to je ta práce. Kroužky, zábava. Kroužky a zábava, to už tady zkouší člověk tísně a všichni možný za peníze daňového poplatníka tady dělají kroužky a výsledek je jaký? Pojďte do Ústí do Předlice a klepne vás pepka.
Výsledek je takovýhle. Tak já jsem na Smíchově tady Já si teda taky se k tomu můžu vyjádřit, tak já bych řekla, že dneska ty neziskové organizace, které právě třeba mají tam prostě spoustu holek, že jo, to jsem dělala na vysoké škole, které chodí do těch rodin, pomáhají vlastně těm rodičům s těmi dětmi, učí se s nimi, ale kam to vedlo? Ano, to dítě si možná udělá úkol, bude mít možná hezky vymalovaný obrázek do školy, ale to je všechno. Ten dlouhodobý problém a ten hluboký problém se prostě nevyřeší. Dneska, když tady normální prostě člověk přijde o práci, tak mu stát poskytne nějakou podporu, ale rozhodně z toho nemůže vyžít. Dneska ten člověk prostě nevyžije. Sociální dávky mají sloužit občanům, kteří je potřebují, a ne občanům, kteří nechtějí pracovat a chtějí být doma. Takže já říkám, opravdu udělejme prostě radikální řez. Já vím, že tady všichni mají asi strach, celé ty roky, 30 let se to tady řeší, všichni o tom akorát hovoří a nikdo nic neudělal, protože mají strach, ale já strach nemám, protože když vidím tu kriminalitu a vidím to, co se děje v Ústeckém kraji dneska, když se ty sociální dávky zneužívají, tak nemám strach o to, že to bude jenom horší. To už horší by totiž nemůže. A to, co říká kolegyně a mluví o realitě, nikoli o nějaké teorii, kterou tady vy furt někdo mele nějaký nesmysly z Prahy, tak to není o entitách lidí. To je prostě o celospolečenský problém bez rozdílu rasy. To není o žádných Romech. Moji kamarádi, s kterýma já chodím do baru, tak jsou cigáni, Romové, ty chodí do práce, ty se sami stydějí za tu skupinu a potom je tam tolik smažek. A to jsou normální... Co to je smažek? Smažky, to jsou ti, kteří jsou na různých drogách a žijou v těchto getech, protože se to naučili na tom parazitovat, smažky na tom systém. Smažky se tomu říká, zeptejte se pana Bartoše, on vám to objasní. A zní tak na jídlo něco třeba? No, nevím, jestli smaženky, občas si to střelej do žil a žijou potom v nějakých oblacích, ale to je realita Ústeckého kraje. Drogy, kriminalita, drobná kriminalita, nezaměstnanost, umělá nezaměstnanost, která je podporovaná tímto státem. A na to doplácí 900 tisíc občanů toho Ústeckého kraje. Potom Karlovarský, Severomoravský, no a najdete to všude v republice. Paní poslankyně, já vás teď poprosím. V naší zemi určitě dojde během pár měsíců k diskuzi takové důležité téma, a to je financování médií veřejné služby, tedy Česká televize, Český rozhlas přinejmenším. Jaký je váš názor, co s tím dál? Zvýšit koncesionářské poplatky, omezit třeba rozsah vysílání těch médií, nebo už tady pan Foldyna naznačil daňová asignace, že by si lidé mohli třeba do jisté míry, mohly by být dobrovolné, vrácení reklamy do těch médií. Jaký je váš názor? Tak já po zkušenosti s Českou televizí, která je veřejnoprávním médiem tady u nás, mám velice špatné zkušenosti. Já jsem rozhodně proto, a máme to i v programu napsané, abychom zrušili povinné koncesionářské poplatky. Protože za to, jaké informace nám tady poskytuje Česká televize, si opravdu nezaslouží občané, aby za to ještě museli platit. Já když se dneska chci zaplatit nějakou televizi, ať je to někde HBO, já nevím, cokoliv, prostě nějakou internetovou televizi nebo cokoliv, tak si za to taky zaplatím. A pokud chci, tak se na to budu dívat a zaplatím si to. Nevím, proč by všichni povinně měli platit koncesionářské poplatky České televizi, na kterou se mnozí lidé ani nedívají, která nám stejně říká jenom jeden jediný správný proud. Teď jsem si s nima tady zažila špatné zkušenosti po tom, co nás nepozvali do předvolebních debat jako Trikoloru. Nevím, z jakého důvodu. Asi kvůli tomu, že oni mají svůj nějaký průzkum, který si udělali, a v tom průzkumu mají úplně jiné výsledky než jiné průzkumy, nevím, asi to je zvláštní. Nevím, koho oslovili. Každopádně si myslím, že to rozhodně není veřejnoprávní televize, za kterou by občané měli platit. Ty by si zasloužili mít prostě informace Dobře. Objektivní a ne, co si myslí Česká televize. Tu samou otázku dostane za moment pan Foldyna, ale řekněte k tomu to B. Zrušit veřejnoprávní média, a nebo je financovat třeba ze státního rozpočtu, řekněme, přímo mandatorním výdajem. No tak já říkám, jako za prvé určitě zrušit povinné koncesionářské poplatky, to je jako první věc, určitě. A pokud je zrušíme, no tak ať to není veřejnoprávní televize, protože ta už si tenhle název prostě nezaslouží. Pokud tady bude taková televize, která opravdu bude poskytovat takové informace. Ale vaše řešení, to by mě zajímalo, jako něco zrušit je jednoduché, horší je něco vybudovat. Tak se ptám, jakým způsobem byste to vy jako Trikolora řešili? No tak upřímně ještě úplně v tuhle chvíli asi vám neřeknu úplně jasné nějaké vize, protože to bych se musela určitě poradit i se svými kolegy. Mm-hmm. Já jenom vím, že rozhodně nechceme, aby to bylo tak, jak to je dneska, a určitě tady to téma je k diskuzi, protože to nemůže být veřejnoprávní televize. Chcete média veřejné služby nebo ne?
Ano, pokud budou poskytovat prostě adekvátní informace. V tuto chvíli to takhle není, takže v tuto chvíli si myslím, že se lidé bez tohohle obejdou, protože upřímně řečeno na všech různých kanálech nám řeknou objektivnější informace než právě Česká televize. Podívejte, máme tady tržní prostředí a to tržní prostředí vstoupilo i do toho mediálního prostoru velmi silně. Podívejme se na televizi Prima, na televizi Nova, podívejme se na Jaromíra Soukupa. Můžeme se podívat na další a další televize. Jestliže chceme mít informační kanál, který objektivně informuje, tak je to kanál České televize. Já jsem pro jeho, ale přestaňme platit koncesionářské poplatky, pojďme ho udělat z rozpočtu státu, plně bude odpovědný tomu danému státu a bude plnit roli veřejnoprávní televize. Ne, že zde na mě reportéři budou číhat na politiky a politici se budou bát mluvit, protože je očeká jakási salva z reproduktorů. Počkejte, nečeká to veřejnost od těch reportérů toto? Podívejte se, to jsou schopni dělat ty soukromí televize. Ty mají takový stejný prostor jako to. Proč by to mělo vznikat? Proč se tady dělá? Já nejsem o zastánce pana premiéra, ale hona Andreje Babiše dělá Česká televize, která je placena jak z poplatků voličů hnutí ANO. Tak proč by ty voliči hnutí ANO nebo členové hnutí ANO si platili televizi, která je bude poblívat od rána do večera? Takže vy jste taky pro. Já jsem pro, aby vznikla aby existovala veřejnoprávní televize, to je jednoznačný, abychom dostávali informace, nikoli komentáře a politické názory jednotlivých skupin, které ovládají Českou televizi. V rámci té České televize tam jich běhá, tam od reportérů přes různý černý ovce a tak dále. Já chci informaci, já nepotřebuju politický komentář, ten si udělám sám nebo si pustím soukromou televizi. Můžu se dívat na Soukupa, můžu na něj nadávat, ale je to jeho věc a on si za to platí. Můžu se dívat na Prima News a můžu si udělat svůj obraz, můžu se podívat na Novu. Česká televize, ať mi dá tu prvotní informaci bez toho, co si o tom myslí ten redaktor. Pan Železný je jedna z ukázek toho, jak by to v České televizi nemělo vypadat. To, jak se on předvádí. Víte, vždycky ti redaktoři, ti lídři, když tam nastoupí do těch debat, tak největším, vždycky si kladu otázku, za koho kandiduje ten redaktor té České televize. Když tedy šlape po hlavě toho Okamury, když šlape na hlavu těm komunistům, když tam prosazuje ty liberárně demokratické myšlenky toho pátého světa, který on reprezentuje. Ať to je televize plně státní. Dobře, ještě něco k tomu? Já to jenom doplním, opravdu, ať se to klidně platí z veřejného rozpočtu, jak jste se mě ptal, ale opravdu v tuto chvíli, tak jak jedná Česká televize, to prostě není možné, aby měla titul veřejnoprávní televize. Do budoucna ano, ať se to platí z rozpočtu, ať to neplatí občané, ale musí se změnit celá koncepce České televize a ne, že se tam budou zvát jenom svoje skupiny oblíbené. Tak, jsme v samém závěru, paní Hyťhová, teď máte k dispozici nějakých 30 plus minus sekund do kamery směrem k voličům, k divákům a můžete říct bez otázky cokoliv. Cokoliv. Třeba mě pochválit, nebo to, co chcete. Tak já bych, jestli můžu říct cokoliv, tak já bych chtěla pozvat všechny občany 8. a 9. října, tento pátek a sobotu, aby přišli k volbám. Pokud chtějí jako my normální svět, pokud chtějí nízké daně a aby skončila tahle ta celá covidová mafia, nevím, jak to jinak nazvat, tak volte číslo 8, volte Trikoloru Svobodní soukromníci. Nevěřte vlastně těm stranám, když to řeknu, nevěřte těm stranám, které tady neustále žvanily a neudělali s tím vůbec nic. My jsme připraveni tyto věci změnit k lepšímu a pokud chcete lepší budoucnost, tak jako já pro svoje budoucí děti, tak nám dejte šanci a volte číslo 8, protože to má určitě smysl. Každý hlas se počítá. Jo, takže pochvala nebude, nevadí. Tak pane Foldino, vaše kamera je ta druhá a 30-40 sekund maximálně. Tak já děkuju za ten prostor, který tady dostávám. Já se domnívám, že je potřeba, aby politik řekl lidem, přijďte k těm volbám, nenechte si je zase ukrást. Nechali jsme si už jednou ukrást jednu možnost změnit tuto společnost k lepšímu. V roce 89 jsme byli všichni nadšení a podívejte se, někteří lidé jsou nadšený i dneska, ale velká většina lidí hledá celou řadu otazníků a nemá na ně odpovědi. Nenechme si ukrát,
tradiční hodnoty a tradiční život. Je to národní identita i biologická identita. V této chvíli jde o svobodu našich dětí a našich potomků. Nenechme si od různých bruselských byrokratů naporoučet, co smíme a nesmíme dělat, co budeme a nebudeme platit, jak budeme nebo nebudeme žít. To oni chtějí. Liberální demokraté chtějí zpochybňovat všechny formy tradičního života, ale ten liberalismus popírají tím, že vám jednoznačně zakazují zpochybňovat jejich zpochybňování. A to je konec demokracie. Já vám děkuji za to, že jste přišli. Mám pro vás maličkost. Pro všechny, kdo jsou očkovaní. No vlastně, co teď? No to nevadí. Tak i pro neočkovaní. To mám za to poděkování, že jsem nepoděkoval. Ale děkuji. To je samozřejmě hloupá legrace. Kdo to nosí na klíči, vyhrává volby, no pro vaši informaci. A já se pro dnešek loučím jednak se zástupkyní. A vy už máte. Já už je nemám, ale mám dva. A jak je to krásný. Já ne. A vy, od kdy máte? No už asi měsíc, nebo jak jsem tady byl naposled. Jo, tak hezky. Ale chtěla jsem samozřejmě taky poděkovat, jenom že jsem to nechtěla říct. To je legrace. Ale děkuji za pozvání. Loučím se pro dnešek s paní Terezou Hyťhovou, která zastupovala Trikolor, nashledanou. Děkuji, nashledanou. A také s panem Jaroslavem Foldinou, který na tomto místě seděl za SPD, nashledanou. Díky moc, nashledanou. Přátelé, tak to byla další debata z cyklu volby 2021 na XTV a já už se teď těším na další.